Takže vítáme vás tady na Chaos Squadu zase druhé video a jsme tu zase my čtyři, klasicky. Nečekaně. Jdeme. A my jdeme do toho. Samozřejmě dejte like, odběr, značka, komentář, sociální sítě naše dole v popisku videa a my se do toho pustíme. Já budu tady u pokojíku, jo? Jo, takže Leo a Zuza dělají pacienty a my tady skvěle jsme sekretáři. Jas, jo. Tak. Jako vždycky. Jo. Jak se naposled díval, tak to tu hrálo tu hru hrálo 600 000 lidí. Podělovat si natáčení doj. Co jsi tu dělala? Tak to se asi pak kouknu, jako. Tady. Koda pak toho druhého pacienta Sýr. tam pošleš ty, ok? Jak Cože sýr. co? Pak to, až přijde další pacient, tak ho tam pošleš ty. Room 1, pojď sem. Jo, to se uvidí, to se uvidí. Puťa, pojď. Jak to se vidí? Jak puťa, ale hlavně mi nic nedělej. Lehni, ty rohu na... Jak si zavře! On si tam zavřel v tom pokoji, on to To on. Bych chtěl někdo zkontrolovat, tam nedělá nějaký nekalosti. Já tady makám. Ty? No. Umíš makat, jo. Herc potřebuješ, jo? Dobře, jdu pro herc. Otevři. Herec? Herc? What the fuck? Herc? Herps. No, Room to chci mluvit. 2. Room 2. Tak, Dobrý, voice changer, počkejte. pacient už to. Kam jdeš? Room 2? Vypadá to tady. Tak pojď, já taky ušetřím, dělej. Leonardo, nemluv anglicky, prosím. No, pozná si. No dobrý. Ale já můžu. Hopla. Pojď, dáme si room. Ouč, co je? Dáme si room. On říká room. A. Lidi, A. dáme Dáme si si room. room, let's go, dáme si room. Hej, dobrý, tady sestřička hovno dělá. Padej, makat. To co tě platím. Room 5, pojď sem na, puťa, pojď. Room 5. Oni, Leonardo. Se tady nevracej. Asi, to je naše místo. Barney jde! Kdo má A? kafe? Pojď, Já mám kafe. Dobrý. pojď. Sem nám nikdo neleste, jako, to je naše místo. Poleze tam, každý. Ne. Jo. Oh. Já jsem místo do 5 šel do 3 omylem. Hej, jak nahoře jsou reálně čísla. Já jsem... Leonardo, moment. Já jsem omylem vlezl. To se nestalo. Já už vím, kolik bude shortů. Tak, Dobrý, může přijít nějaký pacient. jo. Coach syrup. Coach, cože jsi řek? Coach? Coach, ne? Čak, Coach. jako Asi gauč. No, Leo, ty nemluv anglicky, prosím. je ok. Kámo, já mám dobrá angličtiny. Zatím to Já stíhám mám tady dobrá sám. angličtina. Pane, já mám dobrá angličtina. Já No jo, Já jsem dobrá, já mám Jsi Vietnamec? dobrá Dobrý. jazyka, angličtina. hej, Leonardo. normálně, Leonardo, ty nemluv radši anglicky. Počíváš? Ani já nevím slovensky. Počúvaj ma, ty neumíš hovoriť po slovensky, ti do hajzlu. Vím rozumět po slovensky. Rozumět. Ne, Leo, ty Ne, to není, ne. To Na, není dobrý. Ano, malý jak cip. Jo, dobré, tak já jsem nevěděla, že jo, já jsem tady poprvé. Počkej, koukej, Kodel, pojď sem, Kodel, víš, jak to poznáš, jak stojí čumenej. Má úplně No však tichý. jo, vypadá jak Leonardo 1. pojď do postele, dělej. Počkej, však to Cože, je Leonardo? fake. Počkej, co? Jdu se podívat. Jo. Počkej, Co je? to jdu očíhnout asi, jako. Leo, co tady děláš? Říkám, proč je víc freaky, než ten doktor z Vatry proč ještě víc freaky, než on? Co děláš, Leo? Ive něco. Leo, Jesus, počkej, já mu to dám. Dobře, Leo, ty more. můžeš Je myš, co s ním mám dělat? Otravím. No puste nehodnej. Myšák. Lišák. Jako Jerry. Čau Jerry. Čau Jerry. To je Mickey. Frajer. Jerry, čau. To je myšák Mickey. Kde máš kocoura který Toma? je na Kde máš kocoura Toma? Ten tě nahání Víš, jako? Was this video really worth my time? Ano.
Pojď na, Puťa, pojď. Černošku. Já jsem zbordovala můj ass of A- krásu. a to vystřihneš. Ne. Jo? Kamera je pohodě. Leo, vypadni z mojí kanceláře. Ne, Bozy. Hej, padej. Já bych nebudu, kdyby to viděl Bozy. On ho až tak kámo, že vyloženě jako Dobré. kámo. Dobrý, Zuzo. To se nesmí říkat, ne, na videu. Radši. To cenzurnáš. Já řeknu on cenzura, konec. Jak, Tam máš myšáka? Já jdu na operaci. jo. Chtěl dělat operaci, jau. Myšáka, tady je myšák. Čau, Bozy, čau, brácho, ahoj. No, dobrý. Kvedel, přišel mi sem můj brácha. Cože? Ale, Tak ty To chceš, trošku chybí vlasy. dobře, jdem na Marpo Syru. hele, jo. Co to tady dělá? Dobrý, on Bozy je vlastně v pohodě, tak ho Pro- to rovnou pustím. proč tu- Normálně. Proč tu mám králíka? Tam někomu z vás šel pacient, Leo, šel ti pacient. Jo. Počkej, přijď zase Bozy. Pojď do runky dvojit. Čau. Still here, ano. Bohužel. Dělej, lehni. Já ti tu mám ušetřovat, takže lehni. Jaký ouč? Nestěžuj si. Teď to nebolí. Co? Jak ten hasičák? Tam, Dobrý, tenhle ten co? tam vyvádíte. To nechceš vědět. Jo, dobře. Tohle je chaoska, děkujeme za pochopení. Ty vole. Ne, nechám to tam asi. Řípej mi Ty vole, ty tam jako bude pacient, víte, takhle se děje operace. nelez sem. Valentinko. Nelez sem. Ne. Hele. Valentinko. Otevři. Padej. Ne. Otevři. Valentinko, co se venku. Ne. Co se dělá? Hej, to jsou moje dveře. A dost Pomoc. si hrajem s dveřma. Pomoc. Leo. Víš, říkám tě hasičákem. Já jsem se leh té kamery tady. Já ho nemůžu tejsnout. Jo. Doktor, tak to jo. Doktor, Ne, doktor. ten zbyt nevíš. Počkej, já jdu na kamery, jdu zjistit, kdo je anomálie. Počkej. Lidi, nebo musí všichni, ale. Já vím, čekat jdu. Kvedel. Beru si prvního. Beru si prvního. Já chci toho druhýho, protože byl critical patient. Já se beru třetí. Leo, A má posledního. tohle je poslední. Tak, který z vás je anomálie, lidi? Ukažte se. Já mám růžo, Ne. mám růžová. Zatím nevidím žádnou anomálie, what is this? No a jak se to dělá? Ty vogo. Jeho do koše. Já ho dám do koše. Dělej. Jeho na Co? do osu. Ne, jo, Je. do mosu, fakt, jo. 8, já potřebuji 8, 6, kdo chtěl dvojku? Já vlastně, ne? Tato Tak se vypila, no tak jde. jo, No, půjdu je, tady 6, dobře, tak já jdu na semičku, jdu nahazovat Tak, srdce. aha. Almost dospělý člověk, by the way. Hej! Ty vole, vypadni! Já mám hasičák smůla, co? Kolik jich tady Já do to mám háje dva, mám? já to mám Počkej, dva. eye drops. Rychle. Pryč. Fuj je to, fuj, au! Teď ty. Touched by entity, on mi umře. Analyzing, dělej. Čekej, ne, pohodě, kde seš? Coach syrup. 6, jo. Sedmičce. Už zmizeli, páč mi jaký U. vole za ruku. Tohle, ano. Dělej. Já ti pomůžu. Dobrý, proč to nefunguje? Co to? Už mám běžet. Lidi! 8! 8! Už jdu. Pojedu, že to je moje dům. Já jdu vyoperovat. Já vyoperuju tu... No nic, pilu. ona chcípná. Ona chcípná. Guys, Yes. Zatím tady zvládám v pohodě. já to nestihnu, já to chci, on umře. Jdu zabit. No nic. Už ho zabil. Já to nestihnu. Eye drops, medkit. On mi Medkit. umřel. Zero. Eye drops. Kdy tam potřebuje jedný.
Ty svíňo! Počkej, Leo, počkej. Já jdu za pacientem, nejme bejt, jo, šikovní. Tak jo, poslední pacient ještě. No. Já mu to dám, počkej, já mu to dám. Dobré. Já jsem rád, že tady udělal celkem jako i s tou 5 4 pacienty. No, mi umřel. Jsem rád, byl tady, pak jsem, jak se tam zapínalo, pak jsem šel do druhé, já jsem to střídal. Nebudu, já tě za sebou. Ne. No. OK. Dobrý Dobrý, den. koukal jste na kamery. Byl tu bubák na kameře, měl otevřenou hubu a chtěl mě sežrat. Gana. Jestli bude dobrý? Leo, to ne. Gana. Proč No, to... je ty dva. Room 4 jdu. Proč na to Takže sám? jakože to docela pomalý, tak my to tadyhle katneme a potom se zase vám ozveme. Já jdu do trojky. Ehm, Leo, běž do 5. Dobrý, jdu, vole, zase. Jasně. On se tady potentoval. Dáš si prdel? Tak jako Počkej, sleduj. Au. On to ubírá tomu duchovi. WTF? Dělej Co? ke mně. Tak jsem k noze. Co ubírá tomu Ozzy. duchovi, prosím? Nevím, přišlo jim udělal, když jsem na něj použil hasičák. Je tady budeš poslouchat. Ti mojem revíl náš. Já jsem tady král nemocnice. Dehydratace, bozy asi. Pozias. Zory as. On tady nějaký Leo kombu. Leo, jsi tady ty. Přišel jsi ty, já jsi šouvej. Čože? No, No. tak. Tak, tohle by byl konec té, Suzy to trochu spadlo, ale my se tady s vámi loučíme i za prostě Suzy a hodinový záznam no extrém a ještě k tomu bude 11 hodin, nebo no v podstatě je 11 hodin, takže GG, takže se tu mějte a Mějte se fanfárově A a zdravíme, čabas bas. u dalšího videa čuste, čau. Nazdar.